Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu a dneska si povíme, jak si správně vyformovat obočí. Co je důležité vědět? Důležité je, abyste věděli, kde to obočí má končit, kde začíná, jak by mělo být široké, vysoké, a kde by se mělo lámat dolů. Když vedete přímku středem nosu nahoru, tak to je místo, kde by to obočí mělo začínat. Končí, když spojíte chřípí nosu s vnějším koutkem oka a zhruba tady by mělo to obočí končit. Důležité je respektovat přirozený tvar obočí. Dále by obočí mělo být v první třetině nejširší a v té poslední by se mělo lámat dolů a mělo by se přirozeně stenčovat. Já mám obočí teď nabarvené a chystám se ho nechat malinko zhoustnout a ukážu vám trik, jak to udělat, abyste si nevytrhali těch chloupků moc, pokud chcete taky, aby vám obočí dorostlo. Budete potřebovat bílou tušku na oči. Důležité je si to obočí vykreslit tam, kde chcete, aby vám dorostlo. To znamená, že já když budu chtít zešířit dole, tak si tam dokreslím linku, jak bych chtěla, aby to obočí dorostlo. Tím pádem vím, že budu trhat pouze od linky dolů. To samé na druhé straně. Dobré je to obočí si v místech, kde budu formovat, vyčistit pleťovou vodou s alkoholem, aby se to místo zdezinfikovalo a abyste potom neměli nějaký zánět z toho formování. Samozřejmě čistá pinzeta, ideálně vydezinfikovaná a nemůže se nic stát. Koho z vás to obočí bolí při formování, tak tomu doporučuju si místo toho formování napínat. Takhle vlastně vezmete dva prsty a to místo napnete. Tím tu kůži na maximum roztáhnete a vlastně to formování pak není tolik. To formování pak není tolik bolestivé. Obočí nikdy neformujte z vrchu, protože obočí vám ubývá s věkem od spoda. Takže nahoře si ho hodně šetřete, abyste i na stará kolena měli co formovat. Nikdy nezapomínejte i na střed, tam jsou takové skryté chloupky. A chloupky vytrhávejte ve směru růstu. To taky zamezí vlastně té zbytečné bolestivosti. Pokud chloupek chytnete a utrhnete ho proti, tak je to nepříjemný a víc to bolí. Důležitý je také výběr pinzety. Pinzeta by měla být při stisknutí maximálně hrana na hraně, ale zároveň by neměla být příliš ostrá, pokud se jí dotýkáte. Teď už to obočí jenom odčistit od tušky a pak už ho můžeme namalovat. Teď koukám, že by bylo fajn si vrcholy zastřihnout. Kartáčkem si hezky načešu to obočí nahoru a z vrchu ostrýma nůžkama jemně zkrátím špičky. Opravdu malinko. Je lepší to vícekrát načesat nahoru a zkracovat po troškách, než hned udělat chybu a ustřihnout to moc. Takže načesávat nahoru, protože i když líčíte, tak ten začátek toho obočí by měl mířit nahoru. Tím vám to i rozjasňuje oko. A vlastně postupně vdál to obočí začínáte posouvat do strany a v té poslední třetině ho hezky střižete dozadu. Obočí se určitě budeme ještě věnovat, protože, jak známo právě, obočí vám udává tvar oka, výraz oka a v podstatě pokud máte dobře upravené obočí, tak vlastně vám to dává větší výraz, než když máte třeba jenom řasenku. Já sama mám převážně problém s tím, že mám obočí hodně dlouhé, tak ty chloupky musím zkracovat i na konci. A k tomu mi zase pomůže kartáček, kterým zčešu ty řasy dolů a potom lehce skloněnými nůžkami vlastně odstraním úplně ty nejdelší chloupky. A na to, že vlastně jsem nalíčená teď pouze minimálním množstvím make-upu a mám trošku pudru,
tak si myslím, že už teď ta pleť díky tomu, že to obočí je výrazný, je působí daleko svěžeji, co myslíte? A tohle už je finále. Vyformované obočí, zkrácené nahoře i dole a lehce vybarvené stínem v místech, kde čekám, kde chloupky dorostou, což je ze spodu. Tak jo, já vám děkuju za pozornost a budu se těšit zase příště. Ahoj!